plynem. Za ty, co ty ležíš vedle, snažíš se zastavit, jak všechny volno zasvídá, než ten stále vtáky zpívá zvuk na to vence a mladý kůží myslí jasno, to jsou čtverce. Když si od tebe dáš, stejně. Když si od tebe dáš, i klidne. Slečna si vyskakování dokázala, že folk může být taky punk. Děkujeme. Co tady vyrábíte v té fabrice? Co vyrábí? To je dobrý. Ne, jestli jako je to spíš třeba z kovu, nebo ze dřeva, nebo k čemu to slouží, třeba ty výrobky. Aha. Víš? Taky právě se týká. Ale určitě tady není nikdo zodpovědný. Tady nejsou zodpovědní. Tak typický prostě, no. Nedomůžeš ničeho, prostě nedomůžeš se. Z lásky fabrika. Předměty z lásky, jo. No, nevím, no. Divadlo se tady vyrábí. Ano, to je jak na běžícím pásu. No, tak s těma se nedomluvíme, to je... Ano, takže jak jsme pokecali už, tak pojďme na další písničku.